Takže ahoj lidi, já vás vítám de facto svého prvního tutoriálu. Asi vidíte, o co už půjde o letadla. Takže kdo lítá ve Flight Simulatoru a má Airbus X Extended nebo PMDG, nebo prostě lítá přes FMCI a chtěl by lítat na nějaký stránce, tak vám to teď názorně předvedu. Otevřete si nové internet. IVAO je letecká stránka s komunikací a ATC vlastně, kde komunikujete, co se snaží přiblížit co nejblíže k realitě. Tak respektive dáte si IVAO.aero, což je celosvětová stránka IVAO International Virtual Aviation Organization. Nemůžu to přečíst, čtu to jenom jako IVAO prostě. Pro mě to je IVAO. Nebudu to číst prodlouženě. Tak respektive, pokud se chcete zaregistrovat, tak dáte Join IVAO, Person, Continue with Registration a tady dáte svoje jméno, praví samozřejmě svoje příjmení, e-mail, datum narození, teda den narození, měsíc a rok. Jazyk český samozřejmě, jestli jste Čech, jestli ne, tak si tam dejte co chcete, odkud pocházíte, nebo takhle. Country samozřejmě taky český a tady vám to ukáže, jestli chcete dělat na ATC nebo ne. Já tady mám u ATC ne a u pilota yes. ATC máte řízení leteckého provozu. Zaškrtněte tohle, pokud vám je více jak 13, pokud ne, tak rovnou toto video vypněte. Dejte join IVAO, což vám tady ukáže všechno možný, first name, last name, email, language, jazyk, země a podobně. Musíte počkat 24 hodin, než vám přijde registrační e-mail a potvrdí to. Respektive pak se přihlásíte tady na ty departments, members, person a my details. Já jsem tady teda, já už jsem tu přihlášený, já vám dokazuje ID a podobně, e-mail, ICQ, Skype a tady vám to ukáže ATC, což já nedělám. Pilot, mám nalítat 257 hodin 7 minut a tady si můžete respektive udělat teoretický test, když kliknete tady na Here, Exam Status Page, tak tady máte pro ATC a tady pro piloty, a což já jsem si dneska dělal nový test, takže čekám na vyhodnocení, respektive tohle bychom měli. Tak teď přejdeme na českou stránku. Dáte si IVAO.cz a tady vám to samozřejmě ukáže, ale nová akce bude, koukám, teď se to rozlejhá po Praze na Ruzini. Tady vám to ukáže ATC Online, což bude třeba LKPR, TVR, tam vysvětlím, co pak je TVR a podobně. A bude to jméno a jak dlouho je na věži. Tady máte piloty online, co si můžete rozevřít, když si kliknete vlastně na tu voláčku, tak vám to ukáže, kde je ten pilot. Když si kliknete na jeho profil, tak vám to ukáže, kolik má nalítáno. Což tady vypadá, že nějaký mamla se přihlásila, myslí si, že může lítat už na IVAO s asi Airbusem. Ne, já nevím, jestli má Airbus nebo ne, to je jedno. A respektive, kdo by chtěl začít lízat, tak dáte piloti, stáhněte si, tady máte skenerky, to je Tuřany skenerka, Prahy skenerka a IVAP. IVAP já tady mám tady stáhli respektive. Já jsem si to připravil a pokud máte teda FSX nebo Prepart 3D, tak tohle, pokud máte 2002 nebo 2004, tak tohle. Respektive můžeme otevřít tohle. IVAP V2. Spustit Next, Accept, Next, Single PC, Flight Simulator, pokud máte Prepart 3D, tak Prepart 3D. Do you want to run the MTL installer? Ano, musíte mít yes, jinak neuvidíte okolní provoz na IVAO kolem sebe, což by byl asi problém pak s řídícím. Takže yes, a tady dejte only.
Yes, next. Install TeamSpeak. Ano, teda já už nemusím, protože já ho mám. A dáte install TeamSpeak. Musíte ho mít, jak neuslyšíte, nebudete mít komunikaci mezi řídícím a vaším pilotem. Next a install. Tak respektive tohle můžeme zavřít. Počkám, než se to otevře. A teď můžeme přejít teda asi na Evo Web AI. Tak tady máte vlastně ty piloty online, což tady vidíte, že na Berlínu vám vysvětlím, co jsou ty kruhy a ta hvězda. Respektive hvězda, tady ground to řídí na zemi, Tower řídí před odletem a podobně. A pak je poslední a to je approach. A ten řídí přiblížení nebo odlet, až se odlepíte od země. Respektive, když je pokrytý takhle celý, tak je to buď radar nebo kontrol. A tam musíte, ten řídí tohle letiště a vlastně respektive tu část, která je pokrytá. Respektive, můžete se podívat kamkoliv, kam chcete a můžete vidět hrozně moc pilotů online. Tak já doufám, že ještě se to nestáhlo teda. A pokud budete chtít, tak v příštím díle a můžu natočit něco dalšího o lítání. Ještě vám ukážu respektive, jak vypadá okýnko IVAPu. IVAP. Dáme IVAP a dáme obrázky. Respektive, tady vám to můžu názorně předvíst s tím. I s letovým plánem. Tohle zatím stáhnem. Ano. No, pak jak jsem klikl na to OK, tak na to kliknete. A tady respektive máte IVA okýnko. A to je to okýnko. A pokud budete chtít, tak můžu příštím díle natočit, jak se vlastně přihlásit na tohle. A jak si vyplnit letový plán pro malý letadla a pro velký letadla. Takhle to nějak přibližně vypadá. No, stejně to vypadá, aby se řeklo. Tak respektive můžeme, a pokud samozřejmě pokud jste nový, tak dáte piloti, ne piloti, trénink, omlouvám se, virtuální letecká školka. A tady máte, co budete potřebovat, zda máte zájem o výcvik, průměrně výkonný počítač, ohledem na verzi letového simulátoru, sluchátka s mikrofonem. Doporučujeme Flight Simulator X, případně Microsoft Flight Simulator 2004. Pokud budete chtít, můžu dát dám odkazy na všechno. A joystick, nebo něco takového podobného. A nějaký ten volný čas. Pokud máte všechno, tak se neváhejte přihlásit. Kliknete na přihlášení. Jméno a příjmení. Věk, jak jsem říkal, minimální věk pro zařazení do výcviku je dle pravidel sítě IVAO 13 let. Kontaktní e-mail, doplňkové kontaktní údaje, Skype, ICQ, Facebook a podobně. Kdy míváte čas, v jaký den a v jaký čas. Máte již nějaké zkušenosti s reálným či virtuálním létáním, sem napíšete, pokud to necháte prázdný. A zpráva nebo doplňková informace pro instruktory, co by měli vědět, než začnete výcvik. A tady, jakými čtyřmi písmeny se zkracuje název naší organizace. Což dáte IVAO, ne IVAO a odešlete přihlášku a budete čekat, než vám přijde e-mail a kdo si vás vezme. Takže, přihlášku bychom teda měli. MTL, tady respektive to je IVAO MTL Player, nebo Installer, dejme tomu. Klikněte tady na to a Select All. A nedávejte Download, ale dejte Full Install. Což já nebudu dávat, protože já už to mám nainstalovaný, ale chvíli to trvá, než se to nainstaluje tohle. Protože je tam přes 1500 letadel. Ono se to nezdá, ale jich tam hrozně moc. Respektive, až tohle budete mít, tak bych mohl v příštím díle natočit, jak otevřít IVAP, jak se přihlásit a jak vyplnit letový plán a podobně.
Tím pádem bych to asi dneska už ukončil. Pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě můžete dát like, odběr, popřípadně sdílet pro své kamarády, pokud by chtěli začít lítat. A asi to je vše. A do komentářů mi pište, co bych měl dalšího natočit, to samozřejmě. Takže tímhle děkuju za shlédnutí videa. A doufám, že mi dáte to, nějaký dobrý téma, abych natočil ohledně leteckého simulátoru. Takže díky za sledovanost a ahoj.